Vážený profesorský sbore, honorabiles, paní doktorko, milé kolegyně, milí kolegové, vážení hosté, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás jménem Ústavu práva a právní vědy a European Business School přivítal na slavnostních promocích absolventů našich profesních vzdělávacích programů. Než přistoupíme k samotnému předávání diplomů, dovolím si o pár slov požádat promotorku dnešního ceremoniálu, paní doktorku Marii Hamplovou. Paní doktorko, máte slovo. Milá dámy, milí pánové, vážení absolventi. Je mi ctí vás uvítat při příležitosti slavnostního zakončení vašeho studia, kterým je předávání diplomu. Obtížně bychom vybírali vhodnější prostory pro tuto slavnost, než jsou prostory Rudolfína. Ačkoliv pánové architekti Josef Zítek a Jaroslav Schulz projektovali budovu pro umělecké využití, Rudolfinum plnilo v průběhu mnoha let své existence i funkci poslanecké sněmovny Národního shromáždění. Tak, jako se vyvíjí společnost, ve které žijeme, vyvíjí se i trendy v současném vzdělávání. Vy, kteří jste zde přítomní, jste obrazem těchto trendů. Podílíte se na jejich formování a vývoji, a díky vám se tak může vyvíjet i společnost. Je nám ctí, že Ústav práva a právní vědy a European Business School se mohli podílet svou měrou na vašem vývoji širokou nabídkou studijních programů, které jste různě absolvovali, investovali jste do nich svůj čas, energii a úsilí. V našich očích jste byli pro nás rovnocennými partnery, a to jak v diskuzích, přednáškách, ve zpracování písemných prací, publikační činnosti a dalších aktivitách, při kterých jsme se my lektoři mohli naučit něco nového spolu s vámi. Vzdělání a touha po vědění je celoživotní součástí naší osobnosti, kterou uplatňujeme v profesním životě, ale také v mezilidských vztazích. Člověk, který dělá svou práci bez zájmu a jenom z chlebařství, je nešťastný a otrávený člověk. Já rád poslouchám, když někdo mluví s láskou a chutí o svém povolání. Tato krásná slova pronesl Tomáš Garrigue Masaryk, první československý prezident a univerzitní profesor. Přála bych vám z celého srdce, abyste i vy byli těmi, kdo mluví o svém povolání s láskou a chutí, aby vás tyto pocity provázely vaším životem, ale také motivovaly k dalšímu osobnímu a profesnímu rozvoji. Letošní rok je jubilejním rokem také pro naši vzdělávací instituci, která působí v oblasti vzdělávání již 15 let. Nabízíme největší výběr studijních programů v České republice, a to v programech MBA, LLM, ale také v doktorandském studiu DBA. Věřím, že z široké nabídky si své zaměření může vybrat skoro každý, kdo chce na svém rozvoji skutečně pracovat, a to tak, jak jste to právě udělali vy. Závěrem mi dovolte vrátit se na začátek mého proslovu a znovu připomenout, že se setkáváme při příležitosti vaší slavnostní promoce. Promoce, kde vám bude předáno ocenění v podobě diplomu za vaše vynaložené úsilí v průběhu studia. Věřím, že na tento den budete nejen vy, ale vaši přítomní hosté rádi vzpomínat a že vás tento den bude inspirovat k celoživotnímu vzdělávání. Velmi ráda vás zajisté nejenom já, ale i představitelé Ústavu právní vědy a Business Juris School budeme potkávat
při dalších příležitostech. Vážení absolventi, přeji vám hodně osobního a profesního štěstí, zdraví, profesního úspěchu, no a tímto vám děkuji za pozornost. Hezký večer. Vážená paní promotorko, dovoluji si vás nyní požádat o udělení souhlasu k zahájení slavnostního předávání diplomů. Ano, souhlasím. Děkuji vám. Prosím studenty v první řadě, aby se připravili k převzetí diplomu. Jindřich Chaloupka, MBA, absolvoval profesní vzdělávací program MBA ve specializaci management obchodu s vyznamenáním. Doktor Milan Cigánek, LLM, absolvoval profesní vzdělávací program LLM ve specializaci Public Law s vyznamenáním. Inženýrka Silvia Oružinská, MBA, absolvovala profesní vzdělávací program MBA ve specializaci strategický management s vyznamenáním. Inženýr Aleš Bukovský, MSC, absolvoval profesní vzdělávací program MSC ve specializaci executive management s vyznamenáním. Bakalářka Zuzana Procházková, MBA, absolvovala profesní vzdělávací program MBA ve specializaci Public Relations a Marketing s vyznamenáním. Bakalář Martin Novota, MBA, absolvoval profesní vzdělávací program MBA ve specializaci leadership s vyznamenáním. Inženýr Andrej Kováčik, MBA, absolvoval profesní vzdělávací program MBA ve specializaci finanční management podnikání s vyznamenáním. Paní Silvia Alexander, MBA, absolvovala profesní vzdělávací program MBA ve specializaci leadership s vyznamenáním. Prosím studenty ve druhé řadě, aby se připravili k převzetí diplomu. Bakalářka Kateřina Dušková, MBA, absolvovala profesní vzdělávací program MBA ve specializaci Mezinárodní vztahy a evropská studia s vyznamenáním.
Inženýrka Zita Kamišová, MBA, absolvovala profesní vzdělávací program MBA ve specializaci Mezinárodní vztahy a evropská studia s vyznamenáním. Magistr Tomáš Hrbek, MBA, absolvoval profesní vzdělávací program MBA ve specializaci Mezinárodní vztahy a evropská studia s vyznamenáním. Magistr Michael Hrbek, MBA, absolvoval profesní vzdělávací program MBA ve specializaci Mezinárodní vztahy a evropská studia s vyznamenáním. Inženýr Václav Kratochvíl, PhD, MBA, absolvoval profesní vzdělávací program MBA ve specializaci pojišťovnictví s vyznamenáním. Magistr Radim Jendřejas, MBA, absolvoval profesní vzdělávací program MBA ve specializaci Mezinárodní vztahy a evropská studia s vyznamenáním. Magistra Kateřina Batistová, MBA, absolvovala vzdělávací program MBA ve specializaci Mezinárodní vztahy a evropská studia s vyznamenáním. Magistra Monika Říhová, MBA, absolvovala profesní vzdělávací program MBA ve specializaci Management ve zdravotnictví. Inženýr Miroslav Silvar, MBA, absolvoval profesní vzdělávací program MBA ve specializaci Leadership. Inženýr Tomáš Červinka, MBA, absolvoval profesní vzdělávací program MBA ve specializaci Management ve školství. Inženýrka Tereza Červinková, MBA, absolvovala profesní vzdělávací program MBA ve specializaci řízení lidských zdrojů a personální management. Prosím studenty ve třetí řadě, aby se připravili k převzetí diplomu.
Inženýr Jindřich Patouš MBA absolvoval profesní vzdělávací program MBA ve specializaci leadership. Paní Jana Jelemenská, BBA, absolvovala profesní vzdělávací program BBA ve specializaci manažerská specializace. Inženýr Jiří Ženatý, MBA, absolvoval profesní vzdělávací program MBA ve specializaci Mezinárodní vztahy a evropská studia. Magistra Petra Vlčková, MBA, absolvovala profesní vzdělávací program MBA ve specializaci management ve zdravotnictví. Inženýrka Zuzana Věšínová, MBA, absolvovala profesní vzdělávací program MBA ve specializaci finanční poradenství a pojišťovnictví. Doktor Vlastislav Šimeček, MBA, absolvoval profesní vzdělávací program MBA ve specializaci management ve zdravotnictví. Paní Gabriela Lánová, BBA, absolvovala profesní vzdělávací program BBA ve specializaci manažerská specializace. Inženýrka Lenka Jelínková, MBA, absolvovala profesní vzdělávací program MBA ve specializaci management ve školství. Doktor Milan Chaloupka, MBA, LLM, absolvoval profesní vzdělávací program LLM ve specializaci korporátní právo. Magistra Tereza Prouzová, MBA, absolvovala profesní vzdělávací program ve specializaci Public Relations a Marketing. Prosím studenty ve čtvrté řadě, aby se připravili k převzetí diplomu. Thank you.
Paní Michaela Gánovská LLB absolvovala profesní vzdělávací program LLB ve specializaci právní specializace. Magistr Filip Sova, LLM, absolvoval profesní vzdělávací program LLM ve specializaci Public Law. Magistra Iveta Chmielová-Dalajková LLM absolvovala profesní vzdělávací program LLM ve specializaci Public Law. Bakalářka Mariana Pěchová MSC absolvovala profesní vzdělávací program MSC ve specializaci Executive Management. Inženýr Lukáš Sekerák, MSC, absolvoval profesní vzdělávací program MSC ve specializaci Executive Management. Inženýr Vladimír Špůrek, MBA, absolvoval profesní vzdělávací program MBA ve specializaci Commercial Law. Magistra Zdenka Kolářová, MBA, absolvovala profesní vzdělávací program MBA ve specializaci Management ve školství. Magistr Čestmír Pechar, MBA, absolvoval profesní vzdělávací program MBA ve specializaci Mezinárodní vztahy a evropská studia. Paní Stanislava Matušková, MBA, absolvovala profesní vzdělávací program MBA ve specializaci Management ve školství. Inženýr Petr Macháček, MBA, absolvoval profesní vzdělávací program MBA ve specializaci Management ve veřejné správě.
Magistr Marek Štoudek, LLM, absolvoval profesní vzdělávací program LLM ve specializaci Mezinárodní obchod a právo. A prosím studenty v páté řadě, aby se připravili k převzetí diplomu. Bakalářka Marie Týrová MBA absolvovala profesní vzdělávací program MBA ve specializaci Mezinárodní vztahy a Evropská studia. Magistr Pavel Sedláček, MBA, absolvoval profesní vzdělávací program MBA ve specializaci management ve školství. Magistr Michal Švanderlík MBA absolvoval profesní vzdělávací program MBA ve specializaci management ve školství. Inženýr Vojtěch Sadil, LLM, absolvoval profesní vzdělávací program LLM ve specializaci korporátní právo. Magistr Miroslav Pilný, MBA, absolvoval profesní vzdělávací program MBA ve specializaci management ve školství. Pan Daniel Rossi, MBA, absolvoval profesní vzdělávací program MBA ve specializaci management obchodu. Pan Tomáš Kamarít, MBA, absolvoval profesní vzdělávací program MBA ve specializaci Mezinárodní vztahy a Evropská studia. Pan Petr Bakeš, MBA, absolvoval profesní vzdělávací program MBA ve specializaci Mezinárodní vztahy a Evropská studia. Bakalář Tomáš Čeleda, MBA, absolvoval profesní vzdělávací program MBA ve specializaci leadership.
Prosím studenty v šesté řadě, aby se připravili k převzetí diplomu. Doktor Milan Vojtek, LLM, absolvoval profesní vzdělávací program LLM ve specializaci rozhodce a mediátor. Magistr Vladimír Jambor, MBA, absolvoval profesní vzdělávací program MBA ve specializaci mezinárodní vztahy a evropská studia. Paní Pavla Chrudimská, MBA, absolvovala profesní vzdělávací program MBA ve specializaci management obchodu. Doktor František Ďuruši, MBA, absolvoval profesní vzdělávací program MBA ve specializaci management ve zdravotnictví. Doktor René Donocik, MBA, absolvoval profesní vzdělávací program MBA ve specializaci management ve zdravotnictví. Inženýr Jan Ondruš, MBA, absolvoval profesní vzdělávací program MBA ve specializaci leadership. Magistr Marek Pabian, MBA, absolvoval profesní vzdělávací program MBA ve specializaci management ve školství. Magistra Libuše Přikrylová, MBA, absolvovala profesní vzdělávací program MBA ve specializaci leadership. Magistr Vlastimil Křesálek, LLM, absolvoval profesní vzdělávací program LLM ve specializaci korporátní právo.
Magistr Robert Vojtíšek, DBA, absolvoval profesní vzdělávací program DBA ve specializaci Executive Marketing a PR. Paní Nela Plátková, BBA, LLM, absolvovala profesní vzdělávací program LLM ve specializaci International Commercial Law. Vážená paní promotorko, dovoluji si konstatovat, že všichni absolventi profesních vzdělávacích programů převzali svůj diplom. O pár slov nyní poprosím zástupce studentů, pana Jindřicha Chaloupku, a předávám mu slovo. Vaše magnificence, spectabilis, honorabiles, professores et doctores, dámy a pánové, vážení hosté, je mi velkou ctí poděkovat za nás, absolventy Ústavu práva a právní vědy a European Business School, na dnešní promoci. Zároveň tuto slavnostní chvíli nás všech vnímám jako příležitost poděkovat našim blízkým, přátelům, lektorům. Každý z nás absolventů má zajisté své vlastní příběhy, motivy, proč absolvoval právě toto studium a taktéž měl svá vlastní očekávání před jeho zahájením. Dovolte mi se s vámi podělit o můj vlastní příběh. Jmenuji se Jindřich Chaloupka a letos jsem oslavil druhé výročí mých 24. Mám 20 let nepřetržité pracovní praxe. K mému rozhodnutí studovat program MBA se specializací management obchodu mě dovedla touha rozšířit si své znalosti, načerpat nové vědomosti, zrevidovat doposud nabité dovednosti a taktéž obohatit svého ducha o nové poznatky. European Business School jako školu pro své profesní vzdělávání jsem si vybral pečlivě, mezi mnoha jinými, přičemž jsem oslovil i další instituce. Mnozí z vás si vybrali Ústav práva a právní vědy a právě obě tyto instituce ve své kooperaci tvoří originální systém manažerského a právního vzdělávání. Škola si mě získala především svým lidským rozměrem, zájmem o mou individualitu a v neposlední řadě programem, který mi po všech stránkách vyhovoval. S časovým odstupem mohu nyní zodpovědně říci, že to skutečně byla správná volba. Byl jsem spokojen jak s organizací studia, tak i s jeho obsahem. Věřím, že nejsem jediný, který přistoupil ke studiu poctivě, měl dobrý pocit z každé dílčí seminární práce a těšil se na její hodnocení. Naše diplomové práce budou mít vždy pevné místo v našich knihovnách. Jménem mnoha z vás chci poděkovat paní ředitelce Janě Bočáňové, paní ředitelce Tereze Markové, které nám všem byl kdykoliv nápomocný. Obě si zasluhují náš obdiv. Dále bych rád poděkoval i ostatním členům managementu obou škol. Ze skvělého lektorského týmu mě osobně nejvíce upoutal výkon a přístup pánů Jana Urbana, Jana Brodského, Patrika Spanbauera a Libora Friedla. Za všechny absolventy děkuji všem lektorům, kteří nás seznámili s učivem, sami ho prezentovali a hodnotili i naše práce. Svou vytrvalostí jsme zakončením tohoto studia my, absolventi, nejen sami sobě dokázali, že v jakémkoliv věku či životní situaci se můžeme neustále rozvíjet a rozšiřovat naše vědomosti. A vy, lektoři, jste nám svým jedinečným přístupem a podporou byli velmi nápomocni našeho osobního a profesního rozvoje dosáhnout. Děkujeme.
Závěrem si dovolím vyslovit své přání, které je ze srdce. Kéž by se již na vyšších vstupních základních škol jednou objevily předměty jako komunikace, osobní prezentace či sociální sítě, dále marketing anebo právo. Právě z těchto i dalších předmětů jsme vybírali a psali naše práce. Proč by se děti nemohly vhodnou formou již ve věku okolo 12 let seznámit s oblastmi, jak správně komunikovat, co je to emoční inteligence, jak se nejlépe verbálně a neverbálně prezentovat, seznámit se s výhodami, ale i úskalími sociálních sítí, anebo jak k čemu vlastně slouží právo. Proč by náš stát nemohl do školních osnov zařadit tato témata? Kromě již povinné výuky cizích jazyků by si děti mohly brzy osvojit dovednosti, jak zacházet se svými emocemi, jak smysluplně komunikovat s rodiči i kamarády, jak prezentovat svůj názor před více lidmi a formou hry porozumět například základům finanční matematiky či si osvojit pojmosloví z oblasti práva, které každého člověka provází doslova od narození až po jeho poslední dny. Kéž by se učitelům dostalo stejně kvalitního rozhledu, popřípadě byli státem podporováni a školeni tak, jak se to podařilo nám všem v rámci profesních programů na Ústavu práva a právní vědy a na European Business School. Jsem hrdý na to, že právě takového vzdělání se dostalo nám. Ještě jednou děkuji oběma školám a jejich lektorům za skvělý přístup k našemu osobnímu rozvoji, za jejich vedení zaměřené na sebepoznání, kreativitu, formulaci vlastních názorů a nacházení různých alternativ k dosažení cíle. Dámy a pánové, vážení hosté, děkuji vám za pozornost a přeji krásný slavnostní den. Vážený pane Chaloupko, děkuji vám za nás, za všechny, myslím. Vážené kolegyně, vážení kolegové, program slavnostní promoce absolventů profesních vzdělávacích programů Ústavu práva a právní vědy a European Business School je u konce. Dovolte mi, abych vám také já popřál zdraví, štěstí a hlavně moudrost do dalšího profesního i osobního života. Tímto je ceremoniál předávání diplomu našim absolventům formálně ukončen a nyní zazní závěrečná studentská hymna Gaudeamus Igitur. Prosím, stoupněte si.